My se tady celou tu dobu bavíme o tom, jak fungujeme jako lidi, jak funguje mozek a jak moc důležitá je ta mentální rovnováha a ta schopnost prostě ovládat to naše myšlení. Jo. A tohleto samozřejmě se s tím zabývají armády po celém světě. Jo. Takže všechny armády na celém světě ty chtějí mít vojáky, kteří jsou psychicky odolní. A jako je skvělý případ jsou americký Navy SEALs, americká námořní pěchota, a musí absolvovat 3měsíční trénink, který když absolvují, tak se dostanou vlastně do toho programu výcvikového těch Navy SEALs. A oni zjistili, že spousta těch lidí, který propadá, protože zvládne jich to jenom malý procento lidí, spousta lidí, který to nezvládá, tak je vysoce inteligentní a vysoce fyzicky zdatná. Takže tam není důvod, aby to nezvládli, aby neprošli tím sítem, který oni tam nastavili. A nezvládli to proto, protože nejsou dostatečně psychicky odolní. Takže oni pro ně vymysleli takovej jednoduchý takovou metodu, jo, psychické odolnosti, aby jim pomohli prostě projít tím sítem. Jo. A jsou to čtyři věci, které můžeš taky použít prostě v normálním životě, prostě v jakýkoliv stresové situaci. Jo. Ten první bod je klást si extrémně krátkodobý cíle. Jo. Takže ten velký cíl, ty máš jeden velký cíl, to pro ně je ten dostat se tam. Jo. A oni tenhle ten velký cíl ale rozdělej na cíly, které jsou třeba po 10 minutách. Jo. Teďka doběhnu ještě tam k tomu stromu. Jo. Nebo to ještě nějakým způsobem to přežiju do oběda. Jo. Takže to rozkouskujou na hodiny třeba. Na hodiny a nezabývají se tím zvládnutím toho velkého cíle, ale tím, abych zvládl ještě tohleto cvičení. Jo. Takže to je jedna věc. První věc je krátkodobý cíle. Jo. To je jako když se postavíš prostě před nějakou obrovskou horu, že jo, a teďka vidíš tu horu, kam se máš vyšplhat nahoru, že jo, tak je to, tak prostě ztratíš motivaci. Jo. A když tam nekoukáš na tu horu a teďka koukáš jenom na ty jednotlivý krůčky, jo, tak se tam třeba někdy dostaneš. Mm-hmm. Jo, tak to je ten princip, aby tě to jakoby nezahltilo, nebo abys nedostala strach z toho, že to nezvládneš. Mm-hmm. A soustředit se na tu konkrétní činnost, to je jakoby druhý efekt toho faktoru. Ta další věc je, že náš mozek nedokáže úplně dobře rozlišovat mezi realitou a mezi tím, co si představuje. Takže oni tam mají cvičení, které jsou extrémně stresující. No. A jedno z těch cvičení je, že oni musí s dýchacíma přístrojema zůstat 20 minut prostě v bazénu pod vodou. A teďka tam za nima skáčou ty instruktoři a utrhávají jim od pusy ty dýchací přístroje. Různě jim to prostě zamotávají a prostě je to stres. Že? Oni jsou prostě pod vodou, bez vzduchu, teďka to musí nějakým způsobem se zprovoznit a nesmí se vynořit. Jakmile se vynoří, je konec. A ten mozek nedokáže, jak jsem říkal, úplně přesně rozlišovat realitu a to, co si představuju, a ty tím, že si budeš představovat, jak tohle to třeba zvládneš, jo? Jak zvládneš tuto situaci, tak ten mozek se na to zvykne a potom, když se do ní dostaneš, do té situace, tak už přestaneš panikařit. Jo? Nedostaneš se do paniky, už je to známá situace, protože už jsem si to předtím představoval. A není důvod být panice, protože už jsem si představoval, jak to vyřeším, jak to zvládnu. Jo, takže například, když ty se budeš připravovat třeba na nějaký důležitý interview s někým, nebo budeš se připravovat na nějakou důležitou zkoušku, tak tím, že si budeš připravovat to, jak to asi bude probíhat, jak to třeba předneseš, jo, tak potom, když už k tomu opravdu dojde, tak už to pro ten mozek bude známá situace, už není důvod být v panice, už je to něco, co už jsme si xkrát představili. A nemusím ve stresu, jo? Nemusím se dostat do paniky. Mm-hmm. Takže to je druhý bod. Třetí bod je mluvit k sobě pozitivně, prostě pozitivní sebemluva. Neříkat si, já to nezvládnu, já jsem úplně blbej, ale na pravý opak. Jo? Prostě přesvědčovat sám sebe, že to zvládnu. Mm-hmm. Jo? Takže pozitivní sebemluva,
je další faktor, který tam hraje důležitou roli. A ten čtvrtý bod je to dýchání, který jsem tady předtím popisoval. Že? Oni musí fungovat, jejich jemná motorika musí fungovat. Že? Oni musí být schopní prostě dělat rozhodnutí, musí být schopní střílet, zasáhnout ten cíl. Takže oni musí tohleto erratické, chaotické bušení toho srdce nějakým způsobem dostat se do normálu. Jo? A to jde jenom přes to hluboké dýchání. Takže to jsou skvělý čtyři body, ještě jednou teda zopakuju. Extrémně krátkodobý cíle, vizualizace té stresové situace, pozitivní sebemluva a hluboký pravidelný dýchání.